Des, zdravím všichni, dobrá čela, zpravil Gimbal a já jsem nového videa se Skywars s Naoxitem. Čau! A hned jdeme do arény. 3, 2, jo. 1, teď! Jsem tam. A já jsem se nestačil dát kit. Já taky dám. No to je jedno, seš v tom, seš v Nedr? Jo, jsem v Nedru. Jo, ok. Tak jsme ve stejném, takže jsme, asi budeme spolu, že jo? Tři. Kde seš? Já nevím. Já jsem malem vypad, já jsem si říkal, že padám. Já taky. Tohle. To je věcí, a dobré věci. Tam portál, to je Naoxit? Hele, ty jsi vedle mě vlevo. Tam seš, přivíš. Jo, počkej, kde? Tady skáču, tady vedle. Je, sakra. Je zase nefunguje. Já se na to on. Skiny? Skiny? Jo, fungují mi skiny, to jo. Já jsem si zase zapomněl, jakože to dát Optifine. Oh, mám golden chest plate. Teda dám o chest plate. Jo, já mám tolik kalhot, že už jsem se z toho boss hvězdička hrál. Akorát jsem tam dal hvězdičku navíc, takže... Kdybyste mě chtěl pesem, tak jsem tady. Jo, vím, neboj. Poštím a mám diamantový krumpáč. Hotovo. Ty máš diamantový krumpáč. Hele, já mám strange. Potřeba... Já mám dva, či co, strange, já mám fire resistance. Či tady železo to nechci, ale založu si sem. A tu mám intim, čo? Počkej, jo, dobrý. Tak. Jestli já si vyrobit krafťák. Potřebuju nějakou sekirku. A nemám ani sekirku. Mám tu sekirku. Ty nemáš sekirku? Oh my god, já jsem spadl do lávy. Cože, fakt? Snadiu strange, no? Nebo já nevím, já jsem prostě zapálil. Tak si tu lávu zastav, to já vždycky dělám, když jsem tady v Nedru. Já jsem si dal strange a mám strange, tak musím rychle bojovat. To ti nepomůže, strange. Teď ti nepomůže strange na lávu, jako. Myslím bojovat. No však jo, ale kde chceš teď bojovat, jako? Nevím. Já nevím už. Tak, vyrobím si nějaký šípy, když na to nemám materiál. Ježišmarja, mě palem spadlo dřevu. Jak na skyboku, prostě mě spadl sapling. A můžu ho znova, že? Si vyrobím prut. Hele, já tady mám cobblestone generátor, to je super. Já mám prut, já jsem dostal dva, nevyrábě, já k tobě udělám cestu, hele. Au! Dělej, já ho sepřelím. Mě někdo pálí, já nemůžu. Jsi tam dole? Jo, já jsem tam dole. Já nemám ani krumpáč, ty. By si měl vyrobit nějaký krumpáč. No měl, protože nemám žádné suroviny. Sakra. Vyrobím si krumpík. A sakra někdo po mně střílí. Tam a sakra já padám dolů. Tam ten, dolů. Ještě, že jsem pustil vodu. Ty máš vodu? Jo, já tu mám vodu. Na ostrově. Láva! Pomoc! Jsem si potkal. Do prčic? Já jsem vyrobil obsidián. Cože? Já jsem mohla vyrobil obsidián. Vyrobil? Jo. Vyrobil, teď se dá vyrobit. Jo. Když pojíš lávu s vodou. Jo tak. Tak chlapíš, nebo na mě vítá láva. Nálety. Ne, nešíte do mě, bo vám dám. Já vám dám. Tam je čestek, hej, tam musíme jít. Já jdu k tobě, jo? Okej, okay, já postavím cestu tam, nebo aspoň pokusím se. A bacha na tam toho. Orefk. Myslíš toho, co je vedle mě? No. Vedle tebe ode mě. Ty do prčic, někdo už tam jde, dělej, pojď ke mně. Nebo, pojď ke mně. Já nemůžu stavět. Ne, já mám bůk, já nemůžu stavět. Jo už. My jsme na MC Titanu, že jo? Jsem na MC Titanu. No, jsem zapomněl, kde jsme. Ještě mám pár soul sandů. Ne, on už po mně střílí. Po mně taky. Já mám luk. Au, aj po mně. Au, ne.
ne, ne. Rozplakám. Dobrý. Přežil jsem. Fuck the police. Kolik mám skóre? 80 něco. 87 jsem měl. Ne, dokončit. Tady by mohla být láva. Já chci lávu. Když potřebuji lávu, tak tu není, ale když ji nepotřebuji, tak ji je tu dost. Sakra. Už je po tobě? Lávo, teď tě nepotřebuju, vypal. Já jsem skočil do arény. Ty jsi v jiné aréně než já? No. Proč, ty jsi spadl? Omylem. A on si jenom hraje na to, že je AFK, tyjo. Kdo? Ten vedle mě, on si jenom hraje na to, že já fotím. Libby. Hello my friends. Tink. Co mám dělat teď? Co mám v čase? Nevím, hej. Samešu věci, nebudu ani brát. Ale Golden Apple, to je dobrý. Počkej, já ho možná sejmu. Ne, potřebuji jsem se. Sním Golden Apple a jdu do lávy. Nehořím. Počkej, hop. Ne, já jsem si omylem vyhodil své věci. Bo já mám bacon. Nevím, na co mi to je, ale... Jo, on napsal, že je se mnou mír, tak doufám, že to platí. Ne, neplatí. Takovým hračům nevěř. Však já mu moc nevěřím, ale on si začal těžit dřevo, tak jedu na ten hlavní ostrov, chápeš? Já jsem taky napsal mír, jakože aby byl klidnější. Aha, on hoří, on asi nemá fire resistance jako já. No jo, nemá takové štěstí na dobré věci. Někdy. Jidějs. Hej jo, on ještě uhoří, ne? Znáš hru The Sims 3? Hej jo, já znám The Sims. Mám ho mám natáčet? No tak můžeš potom. Sledoval bys to? Jo, jako. Mě to docela baví, ale nemůžu najít nikoho, kdo by to nějak prostě udělal, aby to někoho bavilo. Nebo jakože mě to vždy, nikdy nebavilo, když to někdo udělal. Cože? No, že vždycky, jak někdo natáčel The Sims, tak mě to pak nebavilo. Proč? Tak doufám, že ty budeš takový dobrý a bude mě to bavit. No, prvé budu natáčet The Sims 2. OK. Mě jedno, jak je The Sims. 4. Na jedničku. Teď si dám Fire Resistance. Doufám, že je na dlouho. Jak dlouho mám? Aha, to tu není napsané, co to? Ale to mi dopustalo cestu. Dobrý den. Proč tu už použijte krumpáče, to jsem nepochopil. Počkej, železný meč. To si na sebe obleču. Jo, diamond. Ne, musím se najíst. Rychle jídlo. Jo, on se zapálil. Tak mě zabil, no. On se zapálil, pokoval se ke mně a pak mě zabil. Já mám golden apple vlastně, že jo? Někdo on mě zabije, on mě zabije. Dobré, po mně. Ale nevím, jako jak mě mohl zabít, když já jsem do něho furt mlátil. A ono mě sotva třikrát bouchnul a já jsem zemřel. Ale jsem u tebe, pojď. Zpět do lobby. Zpět do lobby. Tři,
2, 1. Já už jsem tam. Já taky. Tak jsme spolu. Jsme ve stejné, dobrý. Jsme? Jo. Jsme. Já tě vidím. Uprostřed je vzducholoď? Jo, neboj. Si dám helmena. Ty, pro tebe zprava a pro mě zleva. Obráceně. Pro mě zleva a pro tebe zprava, však jsem to tak říkal. Nebo jsem řekl o naopak? Aha, já jsem si tu zapal dietičko, Milen. Umřel? Ale mám speed. Jo, nezemřel. Mám speed. Já to zničím sekirkou do prčice, jsem shooter na tou čestkou. Že v té čestce bez tak bude krumpáč, tak proto to ničím sekirkou. Tam není krumpáč! Jsem se spletl. Tak nic, no. Redukujo? Tyjo, tu je železa, akorát že já ho nechci. Já potřebuji pořádně natěžit nějaký šutu. A podpalím ten strom. To se nedá? Ne, počkej, tak je... Není rychlejší těžit dřevo než šutr. Tak to je? Že jo. A já jsem začal těžit šutry. Já jsem blbý. Aha, já už asi meč mám. Já mám taky meč. Já jsem myslel, že nemám. Dřevěnej. Počkej, hele, tady mám ještě dolů vlastně. Hele, čistka, co v ní je? 3 golden ty... A samé velké věci. Musím si vyrobit... Nejde někdo, hej, někdo už je uprostřed, co to? Cheater. Nahlasím, jo. Nahlasíme ho. Jo! zjistil jeho jméno. Napiš Chaoter. Au. Hej, kde je u mě? Vypadni! Já! Enderpearly. To jsem já! Počkejte. On měl Enderpearly, proto tam tak byl. On si nabral ty věci, co tam byly, a pak se na mě portnul a zabil mě. Portnul? Jo. No Enderpearlou. Už jsem se lek. No nic, tak ty si hrej a já jdu na vecko. Když tak si dej hru beze mě. A nebo mě tam nějak dotlač. Počkej, mám tady... portálu, abys to měl lehčí, jo? Škoda, že to ještě není stará verze, tam se dobře tlačí. Vezmeme ty bloky. Jsem tu. 3, 2, 1, teď. Teď. Mě to nechce portnout, co to? Jo, takže jsem tu. My by se s váma rozloučili a u dalšího dílu se Skyversu zase čau. Čusky čus.